Čaute, chtěl bych vám popřát šťastný a veselý Vánoce, hodně zdraví, štěstí do nového roku 2016 a hlavně se na Silvestra moc nemožete, běžte si za svým snem, za svým cílem, serte na ostatní, když vám budu říkat, že na to nemáte, že to nedáte, vyserte se na ně, běžte si za svým cílem a prostě dokažte jim, že na to máte a že jste lepší než oni. Tak jo, čau.